Teper, zdraví tě, Nero, a já vás vítám při tlání dalšího videa z hry Minecraft. Je to ze serveru Vortex a zahrám si mini s názvem Skyforce. A jdem na to, že on to teda začíná, už se nikdo neodpojí, aby se nezrušilo odpočítávání, a ne, tak se nestalo. Tak jo, já si rychle vyberu tady věci, co tady máme, koukám, že nemám žádnou enderperlu, což je škoda. Tak jo, já si tady nacením ty moje bodky protection, což je super. A druhá čestka je tady. A navíc máme brnění, se dá říct, takže jo, super. Máme brněňos, takže já se teďka nějak tady nasadím instant heal, strange, helmu, boty máme. Meč si dám ještě tady, takhle. Máme pár šipů, tím pádem super. A jdu se vydat tady k tomuhle týpkovi. A jdu k němu radši před vršek, protože... Do pytle. Jaká holka? Je, ona spadla sama, takže se mi to nepřipočte. To je na prd. Nemáme tady něco, co by tady bylo ještě něco užitečného, nemáme, ona to všechno vybrala. Všechny užitečné... Jo, tak tomu moc nevyšlo. Jaký má tam ty věci? Jo. Jsme tak. Jo. To je parchant. To je parchant. Spadni do té lávy! On spadl sám, mi to nezabije, že jo? Oh shit! Tak to bylo napínavé jako trenky! Proč jako trenky, nevím, ale bylo to strašně napínavé. Prosím, a nikdo nejde ke mně teďka. O to vás žádám a nejde nikdo ke mně, protože bychom přežili jen tak úplně. Ty kráso, nevěděli, jak jsem to tady vykilil. Nepochytali tu akcičku! Ale nemůžeme moc si vyskakovat, protože mi to ještě sestřelí. Někdo se střelí a bude to v pytli. Kde je vůbec ten poslední? Já nevím, a půjdu do prostřed, že asi. Ale nesmíme se střelit, ta mapa je docela malá, když koukám na to tak. Já jdu do prostřed. Hele. Hele, enterperly. Super a invis. Super. Já si nedal na sebe. Já jsem na sebe asi regeneration, nebo já nevím. Tak jo, super, to vyhodím, kouknu, co tady máme dále ještě nějak. Sharpness 1, to si vezmu. A tady máme další invis a tady tohleto. A já musím najít teďka toho třetího týpka, teda co třetího, to posledního, a nějak se k němu vydáme Ender Pearlou. Ale kde je? Protože že tam. Ne, tam je, aha. Enderperlu skillandos. Házíme enderperlu. A jdeme na něj. Jo. Jo, on si snědl jabko, sakra, on snědl jabko. Bože můj, on snědl to upgrade jabko. No nic, takže jdeme rovno dále. Na to. Protože jdeme se s tu samou mapu. Je, jsem spal do vody. Hele, ta česka. Já ji nemůžu otevřít, to je na prd. Proč jsem sakra zrovna na té stejné mapě a nechtěl tu samou do pytle, tak to jinak už, ale jak si nic, no. Vykne speed, ten si vezmeme aspoň. Tak, vezmeme si takhle speed a jsme rychlejší a vezmeme si takhle brnění asi rychle ještě. Tak. To takhle. A koukneme se, to je slowness, že jo, my jsme furt pletli, takže to vyhodit to nějak nepotřebujeme, ale vezmeme si tady tohle. Strange. A dole byla ještě jedna česka, kterou zničíme, ale musíme takhle. Musíme zničit ten stone rukou, neboli mečem. Aby se nám ten meč neotopil, že jo? No já to se nestane. Je. Nějaká pastička, že by nějaké pasti tady. Haha, nic se nestalo. Jdu tam tomu borcovi. OK, já jdu k němu. Proč má koule? Proč ten borec má koule? Jakože než já bych je neměl, jo, ale on má koule. Au, ty jsi nečekal, že to skočím, ty jsi nečekal, že jsem takový parkourista, kámo, ne. Jak jsi myslel, že prostě to nedám? Ale já to dál, že jo, já jsem si věřil. Ty krása, prostě jsem to hupsnul, že jo, vůbec nevěděl. Jo, a tady nějak
Mám takhle. Protection, dáme tady. Potřebuju teoreticky ten. Je. Tak co hoši, co to sakra je? Oni nám jedou z obou stran, prostě jak jsem myslel, že mu to vyjde, jak se snažil. Ta akcička z druhé strany ještě s Ironovým mečem, ale mu to nevyšlo. No co to je, jak si prostě, jak prostě doufal, že mu to vyjde, ale... Skutek utek, nic nevyšlo, nic nebylo. Ach jo, měli byste se více snažit, chlapáci. Protože mě nikdo nezabije. Já chci chytit ten ještě. Boty, takhle. Prostě jak doufali, ne, že mě jakože zabijou a nic se nestalo. Tak jo, jdeme dál, jdeme odum dál. Tak jo, já dočkám tam ten ostrůvek, protože tam už někdo teoreticky asi je. A někdo neumí střílet, protože mi nedokáže se střílet. Ježiš, on je trošku full dia. On je trošku full dia týpek. Tím pádem bych tady vzal ještě regen. A weakness bych oslabil. A já to vyvím tam jenom takhle. Nemáme luk, ne, máme koule. No tak teď máme i ty koule. Počkat, stavíme se takhle. Regen máme. Co s ním uděláme? Proč tady je TNTčko? Ty parchante. Oh, jak jsi zase myslel? Jak ještě začal jíst to jabko prostě? No, ty krásy, jak jsi myslel, chlape? Tak jo, já tady nějak uklidím tady tyhle ty věci a dáme si na sebe tohleto. Máme jinačí věcičky už. Tak jo, teď to začneme tady prostě vyjazovat. Nějak nepotřebujeme tady tohle. Poslední? Poslední se proletěl! Oh shit, my jsme ho dali jinak, ten prostě nevěděl. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít dále, jdeme na to! Já už to začíná nám ledová mapa. Takže jo, ale máme tady zatím blbosti, Ježíš Maria, prosím, jestli tady Enterprise, co tady, a Diamond Sword to se počítá tak jako něco podobného, když to není vůbec podobné, ale můžeme se bránit, což je super. Tak jo, já se sem takhle kalhoty a jdeme tam tomu týpkovi. Tak jo, já se jdu k němu rychle vydat, protože ho chci zabít. Co tady bude něco, Diamond Legine. Já vyhodil. Oh shit, jaký kombo jsem na něj nahodil, nepobral. Nepobral to kombo prostě. Jak si ty Diamond Legine ještě. Vzal jsem je nebo ne? Já si myslím, že je, hele, tak tady tohle už je něco lepší než ty Diamond Legine. To už je trošku jiný level, to už by mi i ty Diamond Legine byl ničemu. Když jsem tady to, no hej. Tady si vezmu i tak ještě luk, který máme takhle. A já si myslím, že mají tam tomu borcovi. Jdeme k němu se vydat maličku. Chce tady chestplay toast, tady by se mi celku hodil. A já se v tom pomaličku vydat, doufám, že nebo jakože nějak nebezpečný. Myslím, že tady ani nikdo není. Jo, on tady někdo byl, ale trošku nevím, kam se poděl. On si bral čestky a skočil dolů, že jo. Nebo ne, jo, my jsme jenom dva, žijeme. Takže kámo, drž se. Asi tě porazím, možná. Chci boty. Hele, chestplate. Počkat. Hele, strange, ten si vezmu taky. A vezmu si takhle chestplate ještě, který vyhodíme takhle. Ej! Proč ho nemám u sebe? Takhle. A teď řekněte ještě, kde je ten poslední, já vůbec nevím. Teď vůbec nejsem obeznámen, kde je ten poslední týpek. Abych ho jakože vůbec našel nějak. Abychom se nelovili do kruhu. Tím pádem já jdu doprostřed. Protože já nevím, kde on je, že jo? A vlastně uprostřed budu enderperly a bude tam taky dobrá rozhledna. Jináči rozhledna, snad mě nezestřelí, ty vado. Uvidíme za malý okamžik. Ale už tam budem pomaličku, už tam budem uprostřed. Tam by snad měla být nějaká enderperla, že jo? Takže to už bude jináčí. Tak jo, nesestřelil. Tak jo, a teďka já jsem dostat nějak. Jináčí vodička, no. Ty krásu, jsem to tupe zaplavil. Ale nevadí, já nebudu nic jiného brát, já chci jenom enderperlu. Ah, speed, ten si vezmeme ještě.
speed, OK. A hledáme jabko. Nechci. Nechci. No, nechci, já potřebuji enderperlu. Ještě žádná nebude. No, tak se to vykašleme a půjdeme ho najít. Jo, je tady enderperla, jsi to říkal. Tak jo, a teďka mi řekněte, kde on ještě je. Teď ho jenom najít. To už je poslední věcička, což musíme splnit. A zastavit tu vodu, protože je docela štve. Tak a zastavěno. Víte co teďka? Jsme v ledovém, jsme jak kdyby v takovém iglu prostě a nevíme kde je on. Tím pádem, já jsem nechtěl, my se vydáme takhle na vykopu. Vydáme se nahoru, protože tam to vlastně můžeme zničit a ze zhora se budeme dostat k tomu týpkovi. Takhle. Super, a teďka jenom objevit, jenom kde je chlapák. Jun si ty vogu. A teď už vidím, že už někde byl prostě, ale jsem tak slepej, že já jsem ho neviděl. Přijde, že bude někde tam. Where are you, Junci? Kde jsi, ty vogo? Já se trošku najíst. Se najím na ostrov. Tak jo. A je tak potřebuji ještě. Nedá se nic dělat, já jsem fakt asi slepej, nebo já fakt nevidím. Nebo hodíme tu enderperlu jen tak, for fun tam, já se netrefím, ale. Ale teoreticky vlastně ty ostrovky jsou už propojené, tím pádem budeme vlastně moc probíhat z ostrovku na ostrovek. Tak jo, tref se na rovinu, prosím, tref se aspoň jednu. Okej. Okay. Enterpella nám byla úplně v ničemu, já jsem totiž, když jsem ve výstě, tak vlastně to nemusím házet do dálky, že jo. Tak se nedá nic dělat, tak jsem se netrefil ho. Tak se projdeme teda po svých. Nevadí, my si obejdeme bez toho, bez enderpearly nějaké. Takhle, skočíme. A teď ho jenom najít, teď ho jenom objevit. Internetu není. No tady někde musí být, tady prostě stavěl, že já to vím, tady když se to podíváte. Já půjdu po jeho stopách. A hele, tady je. Junci. Proč jsem měl lak, ale i tak jsem vyhrál. I tak jsem vyhrál, když jsem spadl s ním. Nevadí, dáme si ještě jednu aréru, takže zatím. Jináčí jungle mapa. Tak jo, máme zase slowness, který my nepotřebujeme. Och, my god. Tak, ukaž další. Oh, nice, tak tady máme. Je další slowness, nevadí. Takže máme aspoň konečně nějaké ty věci, tady se dá jakože považovat za věc. Dává plus 5, plus 4, to bude zbraný krumpáče. A jdeme k tam tomu. Jdeme se k němu vydat, tomu týpkovi. A zabijeme ho krumpem. A... nejde o mě. Hele, tady byl zase Junci. Tady byl zase Junci. Tady byl zase Junci. Tady byl zase Junci, ale Junci umřel. Mě mi líto, nejde třeba ještě nějaká čestka není. Elizabeth! Umři! Půl srdíčka a měl enderperly! Oh, nice. Takže super. Super, ty vogo. Počkej, kde je to? Tady jsou. Legíny. Ty vado, měl enderperly. A my přežili. My přežili jeho brutální útok, kterým se z nás snažil zabít. Ale Jun... to nebylo vlastně Junci, ale mu se to nepovedlo. Snažil se, ale mu se to nepovedlo. Myslím si, že se můžeme vydat k tamtomu borečkovi, který se tady nějak dostal a spadl a já ho zhodil a já ho zhodil a nám se povedlo zabít nějakého porkana, který umřel a tam někdo je uprostřed. Když si vezmeme luk a zahneme se na snipera. Americký odstřelovač. To jsme my. Proč jsem nepočkal, on se chtěl někam stavět, ale... furt tam je. On hoří, ne? Ja, já ho zhodil. Oh shit, nice. Jsem jenom trefit správně. Okej. Yes, Nero, nebo umřem. Já mám vodu, ale... okej. Okay. Ještě jsme vyskočili, protože se to jen tak nedalo. Ty kráso, my se skoro zabili. Ale už to je vybrané, že jo?
A je to úplně na prd prostředek. Jo, tady to radši ještě nějak pokropím, protože já tomu nevěřím, ještě tam spadnu a bude to v pytli. Proč nám třeba nějaký elixir? Nemám, no, chybí mi boty. Jež, tak ten trošku ozbrojený, k němu se docela bojím mít. K němu se docela obávám mít. A víte co, já to risknu. Zhodil samo? Protože já vždycky zhazuju ty krásu, já vždycky prostě zhodím a easy win, prostě nechápu jak letí. No nic, takže doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, tak mi určitě nezapomeňte nechat like. Pokud mi ještě máte odběr, tak se určitě přihlašte. Určitě se pojďte do popisku videa, tam máte moje sponzory a taktéž moji facebookovou stránku. A já se potěším vašeho videa, takže čaute.